Lidé závislí na kokainu mají typické projevy provázející závislosti na stimulačních látkách. To znamená, že jsou dost podobné i jiným stimulačním drogám, jako třeba pervitin. A to znamená, že mívají většinou problém v normálním fungování, mívají poruchy koncentrace a na druhé straně potom ty odvykací stavy provázejí stavy sedace, útlumu, kdy potom třeba nejsou schopni normálně pracovat, fungovat. Mohou mít také projevy takové až halucinatorní, kdy mohou mít třeba nějaké projevy poruch vnímání, mohou vnímat věci, které reálně neexistují a cítit se jimi ohroženi, mohou mít paranoidní příznaky a paranoidní projevy chování. A jejich léčba spočívá většinou v tom, že vyžaduje nějakou krátkou stabilizaci, která většinou není tak dlouhá a náročná jako u některých jiných drog, které působí spíš sedativně, ale potom ten následný proces se zaměřuje na psychoterapeutické postupy toho, jak vlastně zvládat ty stavy, kdy člověk dostane chuť, má tu važení, craving a jak zvládnout vlastně ty stavy, které předcházejí tomu, než se rozhodne, že si teda zase něco vezme.